Radka Třeštíková. Jsem. Ano, to je tvoje. Radka Třeštíková, spisovatelka, která zítra vydá novou knihu, která se jmenuje Kde jsi, když nejsi. Já jsem ji nepřinesla, ale už tam nejdu. Já jsem ji měla přinést. Tak stříhneme? Tamhle ji máš. Pardon. Já ti zatím naleju. Překvapení. Je, co to je? Ano, vydáš zítra. Jo, tak proto jí mít nemůžu. Nemůžeš? Radka Třeštíková, spisovatelka, která právě vydává osmou knihu, nemýlím se? Osmou knihu, Kde jsi, když nejsi. Ta kniha už se objevila v elektronické podobě někde, nebo unikla kamsi, takže už jsou nějaké ona recenze. Unikla na pár dní a já jsem to pak stopla. No ale už to někdo četl a už se objevaly recenze. To kladné hodnocení. Četl, ale zařízla jsem je. Ty lidi nebo? Ne, ty. Trošku nakladatelství. No a tady je knížka o, to jsem si tady vypsal, příběh o svobodě, závislosti, zbabělosti, když to vydáš zítra, tak jsem to nemohl číst, o statečnosti, poslušnosti, laskavosti i lhostejnosti, o těch nejlepších a nejhorších rozhodnutích, o naději i beznaději. To je krásný, veď. No a o čem to je jinak, ta kniha? Je to docela sprostý, ale ta... Je to sprostý? Je to lehce. Lehtivý. Je to takový lehtivý, vulgární, je to malinko. Tak jsem si říkala, že aspoň ta anotace by mohla znít jako opravdu... Jako tak, jako ušlechtile. Smešeně, už tak. Ne. Strana 182. Náhodně. Kam jdeš? Vždyť tam chči je. A tak to ještě není, to je klasika z českého filmu. To. Ano. Mám hledat dál? Ne. Počkej, někdo psal, že to začíná rovnou... Je to tady. Někdo psal v recenzi, že to začíná análním kolikem? Jako říká si, že se má na první straně upoutat čtenář. Nejsem si jistá, jestli pochvala za anální kolík je to, na co jsem v životě čekala. No, na to se těším. Doporučuju. Osma. No, na to nečekáš prostě, ale občas to přijde. Pochvala za Ježiš. Kolík. Jo, já jsem ještě narazil, všechny moje knihy jsou do určité míry autobiografické. Taky. Tadle taky. Taky. Co z toho je, jako je? Ta první strana hlavně. Ta první strana. Pak jsem si říkal, že budu psát o někom jiným chvíli. Jo, takhle, takže tohle to všechno, aha. Takže to jsi prožila z větší části. Všechno ne. No ne všechno, ne, to je jasný. Půlku třeba. Kterou? Jsou tam jiný postavy, tak to ještě prožil někdo jiný. Jo, to je vždycky lepší, že tam je víc postav. No je asi na to třeba těšit, na tu knihu. Nesmí být zas až moc, to mi vyčetli u té minulý knihy. To je jako člověk musí přemýšlet, kolik těch postav tam vlastně, aby to bylo správně. 14 je moc, 1 je málo. Takže někde je prostě mezi. Jsem se pokusila tu knihu napsat. Pane redaktore, nakladateli, kolik je tak jako optimální počet postav na knihu? Nejde o poezii. No podle toho, jak je tlustá. No takhle. Kolik byste do toho dovolil? Ta postava, jak je tlustá. No to možná. Tak je moc, no tak... Já nevím, aby budou si půjčovat ten anální kolík, nebo... Já doufám, že ne. Jako všechny postavy. Návyky mají správný, ty postavy. Jako všechny postavy, jestli se budou půjčovat. Nikdo si ho nebude půjčovat. A ti tam, kolik se postav, tak jenom to je pro jednu postavu. Ano. No, vidíte, takže no, dobrý. Kolik ti tam dovolíme postav? No, já bych tam viděl davové scény, teda. A hlavních postav, řekněme, 8, že jo. Kolik to má stránek, 400? Co? Asi ne. Jo. Máš přesně. Oni to natahujou kvůli ceně. 392. No, to jsem trefil, no. Jo, takže to může... v oku. 8 stačí. 8 postav tam není. Ne, tam je hlavní jedna postava a pak se tam motají ty vedlejší. Se na ně tak jako nabalujou. Tak řekněme, je to takový, tak 3. 3 hlavní. A děti. 3. Klasická trojka. Jo. Chápu. Jeden kolí, 3 postavy.
Ty jsi si vzpomněl, tvoje nejúspěšnější kniha Bábovky byla posléze sfilmovaná. Tahle bude taky? Nabízí se to. Nabízí se. Ale oni to tam všechny scény, když to bylo i v Bábovkách. Oni prostě přišli a řekli, že to tam nechtějí, nebude to příliš. Tak to tam jako nesmí být, když to chceš do kin. Je to strašný. A, to je potom... a ještě takový pravidlo, že třeba násilí se nesmí odehrát jako v momentu překvapení, což je hrozně zvláštní požadavek. Jakože když chceš teda někoho zavraždit třeba, takže se ho musíš jako dopředu říct, že to jdeš dělat. Aby se toho ty lidi nalekli před tou 10. hodinou moc jako. Tak já jsem to neuměla až po 10. a po upozornění. Takhle, musíš mu to říct, no. Nebo třeba já tě znásilním a pak to můžeš udělat, ale musíš to jako hodně naznačit. No to je dobrý. Takhle to mi řekli na radě v České televizi a já jsem řekla, že to neumím takhle napsat. A tím... No tak to filmovat jako nebudeme. My jsme říkali 8. kniha, já si byl tu prvotina, že byla to se snažila vžít do role mužů, si psal z mužského pohledu. Jo, to jsem opustila záhy, ale mám pocit, že jsem si tou prvotinou, jak se, ona se jmenuje Dobře mi tak. Dobře mi tak. A můžete napovídat názvy knih? Že jsem si tím jako vlastně pojmenovala celou tu svoji životní kapitolu. Tady tu Dobře mi tak. Takhle, no. Dobře jo, mi tak. No ta kniha tehdy, vlastně to bylo tím, že se snažila vžít do nás mužů a se prodalo 1500. Mně přijde úžasný. To ne. To jako rozhodně ne. Tehdy? Tehdy, no. Ale mně se líbí, že jsi vytrvala potom další, nebo ob další knihy, to přišly Bábovky a to je bez celé roku 2016, ne? To se prodalo asi 200 tisíc. No, neuvěřitelný úspěch. No? Jako, že jsi vydržel a přišel. Jo, jsi. A jak je to rozdíl, že jo? Když píšu za chlapa 1500. A když za ženy 200 tisíc. Za 12 ženských 200 tisíc. Co z toho vyvozuješ? Že už píšu jenom za ty ženy. Jo. A... No ty vůbec píšeš tak jako zajímavý autobiograficky, asi pamatuju knihu Veselý, kde tvoje hlavní hrdinka Eliška v první kapitole, jak říkáš v první kapitole třeba zaujmout, říká o Veselý na Moravě, to je, že? Nad Moravou. No Veselý nad Moravou, já jako to lokalizoval. Jo, takhle. Že to je, co má to tam říká? Pěkná díra. Musím, já bych si to pamatovat. Ona tam říká pěkná díra, ale nevím, jestli to cituju doslova. Tak schválně. Někdo může vyhrát knihu, že jo? Tvoji. Jestli si to, jestli si jako to tady někdo pamatuje. Já už tam mám poznámky podtrhaný, jako některý. Kolí. Ano. Myslím si, že tam je něco s těma souřadnicema. Je to něco jako no. Co? Něco na konci světa. Ano, ano. A ty jsi měla ten pocit z tohoto Veselý, že to je tohleto, co říkáš? Já jsem měla ten pocit, ale ty lidi z Veselý mi velmi jasně dali najevo, že bych neměla mít tenhle pocit o tom městě. Co pak, jak to? Ty jsi to nezdálo, ne. Jim se ta kniha nelíbila? Ne, všechno. Ty napíšeš v mojich rodným městě, že to je prdel světa, jim se to nelíbilo? Přitom to je prdel. To nevím, já tam projíždím vlakem jednou. Hodně lidí projíždí vlakem, je to taková křižovatka. No, železniční. Ne každý vystoupí, ale ty jsi ze Zlína, jste tam vystoupili z rodiče, jste tam zůstali. No, táta nás tam zavez. Se nás moc neptal. Jo, neměl na jízdenky dál, nebo proč? Mě byly dva, já nevím, mě vzali a odvezli mě jinam. No a tam se ti nelíbilo? Mně se tam líbilo. Mně se tam doteďka dost líbí. Ale jako vydržím tam tak 14 dní, se mi tam líbí. Taková jako hrana, pak už se mi tam taky nelíbí, no. Yes. A jinak je to pěkné město. Zajímavé po tom, co jsi napsala tady tu knihu. A ne, já myslím, že tam lidem vadilo, že úplně správně nepíšu tak, jak tam mluví. Což je těžký ten dialekt. Tam se mísí spousta nářečí a v každé vesnici to je trošku jinak. A my jsme ještě jako z Valašska, takže u nás doma se mluvilo nejenom slovácky, ale i valašsky. A
Takže jsem to asi nenapsala úplně správně, jak si to ty lidi představovali. A ono jako napsat ještě do té knihy, aby to v tom psaném textu, tak to tam musíš hrozně jako posilovat a zdůrazňovat, protože neslyšíš tu intonaci, ve které to především je. Tak já myslím, že jim vadilo hlavně tohle. Jo, a pak jiný jsou, věci, že jo, ale to... Jsou detaily, anebo byl špatný redaktor knižní v nakladatelství možná? Který by to dostal takovýhle machr do ruky, tak ti vychytá všechny. Na to, ne, jako dá se to svíst na někoho. To ti tady naznačuji. Nenechám to na sobě. No. A tak 19. si odešla, myslím, do Prahy, kde jsi říkala, že jsi prožila opožděnou pubertu. To vypadalo jak? To je teď. Ty máš pubertu teď? Teď. To je koliká ta puberta? Já jsem měla klidnou pubertu, já jsem byla strašně hodný obecně dítě, já jsem se pořád učila, já jsem nic jiného nedělala, já jsem pořád studovala, opravdu. Chudáku. No, strašný, jako když si zpětně uvědomím, kolik těch let jsem věnovala intenzivnímu studiu na něco, čemu jsem se věnovala potom méně let, než jsem to vlastně dohromady, no, cca stejně. Takže musíme říct, že jsi studovala práva? No, ale já jsem byla docela dost jako pilnej student i na střední škole, protože jsem chtěla jít na tu vysokou školu. Takže ty jsi furt šprtala, aby si jednou byla právnička podniková v klidu v teple. A teď bych chtěla, aby to dělali moje děti a oni to tak vůbec nemají nastavený. Ty práva? No obecně to jako se učit. Ne, jo, po kom to mají? No musí to mít z těch druhých 50 genů, co nejsou po mně. Jak elegantně říct, mají to po manželovi. Po mně to není. Děti se nechtějí učit. No, nechtějí, takový slabý slovo. Jako vzdorují vyloženě. No, tak je to hodně velký nezájem prostě. Velký nezájem. Ale o jakýkoliv informace, nejenom o ty, co jako ze školy by vyloženě nosili. Ale třeba, co já jim říkám, to taky nezajímá. Jestli to je trošku problém v tom, co ty jim říkáš. Co jim příkladně říkáš, aby si vzbudila zájem dětí? Třeba, aby nechodili se špinavýma nohama na bílou pohovku, což mi přijde docela taková jako jasná informace. No jasná je, ale myslíš, že je zajímavá? Kolik je dětem? 8 a 10. No! To už by mohly ty nohy mít. Já vím, ale kdyby jsi jim řekla, že v kuchyni je krabice bonbonů. No. Tak to bude zajímavá informace a poslechnou tě. Ale oni vědí, kde to je. Jo, takhle. To je jako to, že dáváš ty věci na, jako do vrchnějších pozic, znamená jenom to, že z těch dětí se stávají horolezci, ale oni si proto jako přijdou. A ty vůbec tak píšeš o dětech ráda na sociální sítě? Moc ne už. Oni totiž všichni lidi měli pocit, že je šikanuju, ale já jako si z nich jenom dělám takovou obyčejnou legraci. Ano, ano. Co jste tam psala, myslím, o dceři, když jsi viděla číst? No... A ona nečetla úplně zdatně, tak zase nebudu lhát, že... A co jsi tam stala? Já myslím, že jsem ji možná natočila. Dokonce nebo natočila, já si to už tolik nevybavuju. Já nevím, to něco vtipného rozhodně. Co se nesetkalo s nějakým pochopením. No, že to je něco jako utrpení, no. No. Kdybych neřekla Ele, aby četla, mohla jsem mít svatý pokoj, ale řekla jsem jí, ať čte. Poslouchat malé děti, jak čtou, to je takové utrpení, mě to úplně stahuje fusekle. A jak se naučila číst od té doby? Čte? Aby maminku netrápila. No, ale teď se ten druhý neumí číst, tak ten to je ještě horší. Ta vůbec už to už jsme úplně vzdali, ta nečte. Děláme, že to neexistuje. Čtení. Mm-hmm. I matematika. Zkus takovouhle knihu. To by třeba mohli děti to. No ale já vím, že... Jo, taky ještě mě bavilo, když tam někde upozorňovala rodiče, předem vás nikdo neupozorní na to, že zrovna vaše dítě nebude geniální. Tak vás na to upozorňuju já, ať nemáte zbytečně velká očekávání. To mě přijde fér. To si každý myslí přece. Že má geniální děti. A ono to do nějakého věku jako funguje, jako je leze. Genius. Messner to bude. No, teď to Lego, že jo, oni to nějak jako umějí dát dohromady. A pak přijde ta škola, první třída, to ještě je takový hezký, čučuňuňu, a pak zjistíte, že ty věci opakujete stokrát a furt to tam jako nespíná na té druhé straně. Jako já teď třeba jedu s nima malou násobilku a to je neuvěřitelný. Jako, jak je to máš naučit? To je přece... Chápu, ne? Jak to jde po sobě? Nebo
Jak by to jinak mělo jako jít, jako 3, 6, 9, no tak 3, 8, 5. Jak se ti tam může prostě objevit pětka, když už jsme za, jako za osmičkou, která tam mimochodem taky nepatří. Takže... A ne jo. Mm-mm. Ne, nečekala jsem to a vůbec nevím, co s tím mám dělat. Takže když jako posílám na, na rodičáky, tam už chodí Tomáš teda radši, já to nechci vědět. Jako jak moc nejsou geniální, jak moc se to odchyluje od tvé představy? No, hrozně. Nejhorší je, že pak ještě zjistí, že ty spolužáci to třeba jako umějí. Že to není jako, to, že by to nikdo neuměl a počkáme, oni se to že učitelka není dobrá. Nebo no, takhle. Jako jenom ty tvoje děti? Tak je jich tam víc. Jasně. Inkluze, tak dále. Nebudeme jmenovat, ale je jich tam víc. Takže pro jistotu proto nechodíš a házíš to na manžela, aby zůstal pocit, že já máš furt geniální děti. Já říkám, že mám spoustu práce. Geniální. A nemám čas úplně se s nima připravovat. Ale přitom se s nima připravuju, jenom to nemá ty výsledky. Prosím tě, a ty když doma píšeš, tak děti musí... Což mimochodem na tohle mi taky lidi řeknou, že tady šikanují. My tady společně prostě ty děti šikanujeme. Jdeme se bavit o někom dospělým. Tak o mě si taky určitě mysleli do prvního školního dne, že jsem geniální. Pak přišla malá násobilka. Tam se to láme. No jistě. A u výjmenovaných slov. Protože jako třeba dobít baterku a dobít jako toho bráchu, jako domlátit. Pak je, že jako dobiješ hrad, že jo, a teď jako 2 hodiny jak nic a ty furt řešíš, že někoho dobiješ a jste se taky dobíjel, jste se s někým, jste se dobíjel. Dobí a... energii, jste Melina. No. Ale no, tak to musíš trpět jako spisovatelka, ne? Jako matka spíš trpím, jako spisovatelka. No ne, že tak ta čeština ti patrně jde. Taky tam občas teda taky zaperlím, tam. No. Dobít, hrát a dobít. No dobrý, nevím. No? No, ty jsi spisovatelka. A... No a tak ale lidi to berou jak, když takhle jako píšeš o dětech, že? Jako na ty sítě? Hmm. Já už tam právě o nich radši nepíšu. Já jsem zjistila, jako já si vždycky říkám, když nemáš co hezkýho o nich napsat, tak tam radši nic nepíš. To je takový pravidlo, který funguje. Jak dlouho už jsi o nich nic nepsala? On má dneska syn narozeniny, tak já napíšu něco. A víš, že se na sítích nemá lhát? No, on má narozeniny. To jo, to je taky. To si ještě pamatuju. To si pamatuješ. Mm-hmm. No ne, tak ale vím, že ty vzbuzuješ velké diskuze na sociálních sítích, že se lidi vyjadřují. Že ty to máš vlastně tak jako s knížkami. Někteří tvé knihy milují, těší se na každou novinku. Někteří je nenávidí. Někteří si stěžují, že jsou to těžké knihy. Některé, že jsou depresivní. Jiní říkají, že jsou vulgární. A když pak napíšeš něco na sociální sítě, tak jako... Nějaká paní napsala, že to jak zblití. Jsou různý recenze. To považuje za recenzi? Je to taková mini recenze. Mini recenze. Chci se mi blejt. No. Přečetla jsem 400 stran vaší knihy a chtěla bych vám napsat... Bleju. To bylo o které knize? No to je jedno. To bylo o všech, tak jako o tom mém psaní. Přečetla všech 7, aby ti mohla napsat takový to posudek. Já myslím, že nepřečetla žádnou, ale měla potřebu říct, že bleje. A čím ty to máš? A to tak jako... Ty dokážeš takhle ty lidi provokovat nějak záměrně, nebo... Já vím, že ty máš... Že jako vyvolávám tady ten dávící. Ne, to se moje nemyslá, ale vím, že ty říkáš, že máš smysl pro humor, který ne každý vezme. Že ráda ty lidi provokuješ. Jako, že bych vyloženě chtěla, aby mi psali hnusné věci, tak to ne. No to jasný. Občas se to prostě takhle stane. A co ale... tam musíš dát za příspěvek, aby to vyvolalo takovéhle reakce? Prsa... Jo. Ještě něco pomáhá? Bradavky konkrétně. Dobře. To jako lidi hodně rozčiluje. No fakt, že já tady mám ukázku že, taky příspěvku, který hodně zaujal, vyvolal velké diskuze. No. Tohle. Tam zrovna bradavka vůbec... Tam není vidět skoro vůbec nic. Není vůbec teda. Vidět. To vidíte tam něco? Já taky ne. Jako... Pane Šmola, asi nic, že? Oni občas některý pár lidí si nebylo jistý, co je jako ruka a co je noha. Tak tam chápu, že byli jako v první chvíli asi šokovaný.
že měli jako pocit, že jsou to dvě nohy, tak takhle bych se nikdy nevyfotila. To je jo, jako ruka. Takhle, na to jsem se takhle nikdy nedíval, na ten kouzlo. No právě, ale někteří lidi ano, ale přitom to je podle mě hezká fotka z interiéru mého bytu. Já jsem teda dlouho viděl konívku a čekal jsem tam slevový kód, jak se dneska dělá mezi influencerkami. Jen do pátku v prodejně designovýho. Ano, 2% dolů. Tak to nebylo. Tak. A to by bylo, ale opravdu velkou diskuzi dokonce tam měli lidi, ti psali, no, že bys měla zůstat sama sebou. Jo. No, což nechápu, proč tady nejsi sama sebou? Podle nich? To nevím. Jako myslím si, že psali především, jako, co si pamatuju, že jsem jako zoufala. To bylo takový jakože hlavní nálepka k téhle fotografii. To je mozecká konvička. Pak máme ještě další ukázky. Tobě lidi radí, jak by se měla chovat. Budu někde oblečená? Cítí. Budeš oblečená, ano. To asi musím přečíst. Rada, prej bych měla kvůli vylepšení svého mediálního obrazu teď chvíli sdílet jen děti, vaření, závorce, to vám fakt přeju. Sport, duhu a jednorožce zas ne tak nějak moc, abych nepůsobila jako duševně narušený jedinec. Rozumíme si, no nic, s Bohem, moje oblíbený triko. A mně se líbí, že uposlechneš, když na to přijde těch lidí. Jednorožec, ne zas tak moc, vaření, duha. Sexuáška Laura Nováčková, žena po 35 let utáhne muže jenom na vaření, atraktivita klesá. Vzkaz Radky Třeštíkový. A co takhle si s ním prostě zaprcat, než dorazíš rádlo z Voltu, Lauro? Umíš poradit? Odpověděla ti? Laura? Ne, spousta lidí odpovědělo, Laura mezi něma nebyla. Co ti odpovídali? Je to přijde jako rada? No, psali z veselí, že tam není Volt. To je pravda, no. Že tam se někdo ozval. Ano, takže jediné, co si stěžovali, bylo, že tam není tady ta není donáška. Ano. Musí se zamražovat krabičky. Jasně. Na co ti ještě píš? Já nevím, že ti taky zvou na rande, ne? Myslím, že tohle byla zrovna, to jako vychází z té teze paní sexuoložky, která je tak jako mimo, že... Ta teze nebo ta sexuoložka? No, obě. Ano. Že jsme se vzácně shodli téměř se všemi sledujícími. Kromě toho, že jsem mohla jinak nazvat to prcání. Ale s tím já mám taky jako občas problém. Jako já využívám tu češtinu v celé té bohatosti, co nám nabízí. A já nevím, jak tomu jinak lidi říkají, takže já občas jsem jako překvapená, že to řeknu. Jazykově nespočetně. Že to jako řeknu a že ty lidi to slovo nepoužívají, což je podle mě škoda. To není zase tak sprostý, podle mě. Jako znám jako horší varianty. Jo. No, tohle mi přijde jako roztomilý. Roztomilý. Skoro něžný. Já se nebudu ptát, co jsou... Skoro něžný. Já se nebudu ptát, co jsou ty horší varianty. A pane Šmarase, vy to znáte, to slovo asi vy používáte, nebo? No já vlastně ani nevím, o jaké slovo se jedná. Laura, a je to slovo. To ne z toho důvodu, jak si myslíte, ale ke mně jako vaše řeč vůbec nedoléhá, takže jo, já se tak cítím ostatně. Můžeš mi to zopak... jako moje děti, ke mně tvoje řeč vůbec nedoléhá. Jako... Vy tak šeptáte, opravdu? Jo, a já mám ten sluch schátralý zrak taky, jak jsem... Řekni to nahlas, to slovo. A nemáme tu odpost. Ty nahlas, to slovo. No, od tebe to zní něžně, ode mě ne, ode mě to je vulgární. Prcání. Prcání. No, a já jsem si říkal, o čem se bavíte. Jakože vy celou tu dobu žijete v blažené, něžné nevědomosti. Mluvíme o literatuře. Zatímco my jsem... A bavíme se o literatuře celou dobu, ano. Radka říká, že to je něžné slovo. Je to slovo. Tak slovo, to, ano, to se shodneme všichni tady. Najednou je to slyší. Je to česky. Ano. Je to správně. A že nevíš, jak ho nahradit. Česky. Když to budeš správně skloňovat a nenapíšeš to s tvrdým, tak je to prostě... Všechno v
pořádku. Kam bych měl napsat to tvrdý? Na konec. Ty jsi hodně posunutá z těch dětí, ale... Jakože by Prcajen se psal s Y-onem. Já nevím, co děláš, když si píšeš... Ne, no, jdeme dál. Jdeme dál. Prosím tě, u toho Instagramu, a já vím, že ti tam ale lidi jako i zvou na rande, ne? Jsou tam jako milostná... Lidi, muži většinou. Zapeď pán Bůh. Promiň, nechci se tě dotknout. Dobře, muži většinou. Mm-hmm. Jak tě zvou? Jestli tam je něco jako vidět poetického, nebo... Většinou to není moc poetický. A jak to tak vypadá? No, tam... A jako občas mě normálně pozvou na kafe. Tak to je dost nuda, ne? Takže pojď na kafe. Tak no. Dál. Jako posílají různý obrázky. Jako cappuccino, latte. No. Můžeš tomu tak říkat. A něco mezi pojď na kafe a obrázkama? Jako jestli jsi tam nenarazila na něco, co by tě inspirovalo jako spisovatelku, máš ráda určitě hezké věty, nějaké zajímavé, poutavé pozvání na rande? Ne. Na to bych asi šla, kdyby přišlo nějaký jako fakt poutavý, hezký pozvání. Já jsem si jednou přečetl, ahoj Radko, umím namalovat labuť jedním tahem. Zajdeme někdy na kávu? Káva. No, ale to předtím, namalovat labuť jedním... To je hezký, ne? No, už si pamatuju, co jsem... už si pamatuju, co jsem odpověděla. Co? To tady máš napsaný? Ne. Ty nechceš vyslovit to slovo ne, mě... a zase to budu muset vyslovovat já. Ne, já jsem si až našel... Protože klitoris je taky normální český slovo. Co jsi mu odpověděla? On já umí namalovat labuť jedním tahem, to je obdivuhodný. No, a já jsem napsala, že jestli to umí jazykem na klitoris, takže jdu. Ale už se neozval. Už se neozval. Přecenil své schopnosti, evidentně. Jo, a ne. Kápu, proč jsi na nějakou dobu stáhla z Instagramu? Na chvilku jsem si dala pauzu. No. Ale už tam zase seš? Už jsem se zase vrátila. Už tam zase to pojede? Už tam máš recenze na knížky? Mě, ty jsi někde, nebo to tak vypadalo u tebe na Instagramu, někdy v loni, nebo možná to bylo to sné, že jsi psala, že, nebo vypadalo to, že si dáš pauzu s psaním, možná dokonce to vypadalo na konec psaní. To je myšleno jak? Já si takhle občas mám takový svoje malý životní dramata, ano. Které se mi odehrávají. Hele, nevím, to bylo nějaký, najednou jsem měla pocit, že si tak jako ubližuji až moc, protože já to svoje psaní, mně to nejlíp jde, když to jako bolí. Mě obecně jdou věci, když to bolí. No. A ono tak jako chce pořád záměrně trápit. Už jsem to měla to, no. Jsem to měla plný brýle. Jo, takže... Ale pak jsem se tak jsem to rozdejchala. Ono jako když to rozdejcháš tu bolest, nesmíš zatínat zuby. To já mám ze všech těch tetování a piercingů, tak se nesmí zatínat zuby. Ano. A zadržovat dech. A pak to vydržíš spoustu. Pak to jde. Pak to jde. No. To se dá doporučit i při čtení knihy, ne? Nezatínejte tam zuby. Tam bych nezadržovala tak na celou dobu. Nezadržovala bys? Mm-mm. To normálně to prodýchej celý. Já? Mm-hmm. No já se na to těším. Tak ať má knížka velký úspěch. Děkuju. Krásně. Radka Třeštíková. Děkuju. Co tady přiletila? Jdu za vám. Thank you.